Jmenuji se Jaroslava Brátová, jsem z Liberce a věnuji se práci realitního makléře. Dělala jsem si akreditovaný certifikovaný kurz ve VRK Academy. Práci dělám, protože ráda pomáhám lidem realizovat jejich sny. Dělám to proto, protože každý den je jiný. Můžu lidem pomoct v různých směrech, jak při koupi, tak při prodeji, při výběru, aby se nedostali do situace, kdy si nebudou vidět rady s prodejem nebo s koupí. Působím v oblasti zprostředkování prodeje a nákupu nemovitosti pro klienty v oblasti Liberce a okolí. Pomáhám jim se zpracováním úvěrů, s finanční analýzou, abychom vůbec věděli, jaké možnosti klienti mají. Jsem schopna zajistit jim jak hypotéky, pojistky a veškerou činnost, která se týká prodeje a nákupu. Většina mé práce spočívá v tom, že zprostředkovávám nákup a prodej bytů, domků, chalup, pozemků. Věnuji se také pronájmům, jak bytových, tak nebytových prostor. Tak my jsme s přítelkyní tady hledali bydlení už docela dlouho. Tenkrát se bydlení schánělo na rychlo, nechtělo se nám prostě jít někam do podnájmu, tak jsme se rozhodli, že si koupíme byt. A tenkrát nám paní Brátová velice pomohla, všechno za nás vyběhla, co jsme nevěděli, tak nám všechno pomohla. Jako myslím si, že paní Brátovou bych doporučil určitě všem, co chtějí kupovat nebo prodávat nějakou nemovitost. Myslím si, že její přístup je velice profesionální a za mě prostě kladné reference. Hezky, moc mě těšilo a určitě vás ráda zase uvidím. Budeme ve spojení. Určitě. Mějte se hezky, naschledanou a děkuju. Tak a jedeme zase okno dál.